velký rozdíl mít a nemít rodinu. Proto jsme se rozhodli iniciovat Běh s batohem a pomoci těm, kteří to štěstí neměli, pomoci jim postavit se na vlastní nohy v jejich samostatném životě. Tohle ten běh by měl právě přiblížit nám ostatním, jaký to je běžet s handicapem, s batohem, a aby jsme pocítili vlastně tu nepříjemnou zátěž a pochopili, jaký to musí být pro ty děti, když vycházejí z dětského domova. A jaký je ten váš handicap? Pojďte s námi do toho!